Já se třeba trošku bojím, aby se právě Vítkovice neutopily v nějakým tom pocitu křivdy z toho loňského semifinále, protože jasně, jednak to byla velmi vyrovnaná série a druhá věc do ping-pong fieldu, tři hráči měli pozitivní dopingový trest a logicky ve Vítkovicích prostě to je téma. Ale na druhou stranu, když se podíváte na tu soupisku Vítkovic, tak tam je devět nových jmen, který tam před rokem nebyli. Přišel Machovský, byť jasně, dělá nakonec dvojku, je tam Persi, je tam Ovetu, přišel v průběhu sezóny Jeřábek, v první útok, kde se čekalo, že prostě bude Müller, Lakatoš, takový hráči, tak najednou první útok máte Fridrich Zdráhal s Barinkou, taky přišli v průběhu sezóny a ten tým je prostě z poloviny jiný a nemyslím si, že by v té kabině byla až taková touha po nějaké pomstě, protože kdyby ten tým zůstal nezměněný, tak logicky to tam je, ale v tomhle případě si myslím, že to až takový téma velký nebude. Jasně, třeba trenéři to zmíní, ale ten tým to podobně nebude mít v sobě až tak jako zažraný v sobě. No. A druhá věc je, že vlastně i ty předchozí dvě série, o kterých jsme mluvili, tak tam ten vlastně hůř postavený tým po základní části má lepšího gólmana. Frodo jde proti Motoru, teď mě doplňte, Konrád jde proti Liberci, který ty gólmany taky nemá ideální a tady to podobně bude to též, protože Hradec protočil pět gólmanů v průběhu sezóny, teď má na soupisce tři a podle mě ani jeden není tak dobrý jako Lukáš Klimeš s tou svojí současnou formou. Takže to bude taky zajímavý téma, ale já prostě stejně jako Ondra favorizuju ten Hradec. Budou to třeba těsný zápasy, ale podle mě, když se pak podíváme jako zpětně na tu sérii, tak si řekneme, jo, ten Hradec byl lepší, protože ty třeba výsledky poslední Vítkovic můžou zkreslovat, oni mají skvělou formu, ale já osobně bych to, jako, co jsem viděl, dost přičítal tomu Lukáši Krimešovi. Protože tam to stojí hodně na něm. Jasně, mají velmi šikovný první útok, druhý útok, ale třeba když se podívám na třetí útoky, tak pardon, najdu si to tady, mám to tady otevřený. Hradec má Estefana, má Šťastného, ve čtvrtém útoku má ten Lanceta na centru, Radovan Pavlík, ideální hráč do čtvrté lajny, podle mě. Když to Vítkovicím, podle mě tady ta kvalita v té šířce kádru trošku chybí. Takže i z toho důvodu bych věřil víc tomu Hradci.